Dobrý den, dneska bych se s vámi chtěl podívat na maturitní téma digitální video. Je to téma poměrně hutné, takže věnujte mu prosím dostatečnou pozornost. Tak digitální video může obsahovat samozřejmě kromě toho videostreamu, což je tedy sled těch digitálních obrázků, tak taky může obsahovat audiostream, což je zvuková stopa. Pokud se budeme bavit o přehrávaném videu v počítači, tak může obsahovat titulky, případně nějaké bonusové materiály na discích DVD a Blu-ray a další věci. Všechny tyto streamy jsou uloženy v takzvaném videokontejneru, což je ten soubor, který vy znáte, MP4, MKV, AVI, MOV a další. Tak samozřejmě ve videu se nastavuje nějaké rozlišení, při pořizování, takže tam čím větší použijeme rozlišení, tím vyšší bude asi datový tok, to znamená větší velikost souborů a potřebnou větší kapacitu přenosových cest. Nejvíce se dneska asi používá zatím rozlišení Full HD, nicméně mnoho z vás určitě už má doma televizi 4K a začínají se i experimentovat s takovými rozlišeními jako 8K a dalších pro různé specifické účely. Počet snímků za sekundu, anglicky frames per second. Pokud použijeme vyšší FPS, video by mělo být plynulejší. Nicméně pozor na limit obnovovací frekvence vašeho displeje. Často bývá například 60 Hz, to znamená, že pokud budete mít ještě vyšší FPS toho vašeho videa, nebo řekněme třeba nějaké hry, než váš displej podporuje, tak potom samozřejmě stejnak fyzicky se toho vašim očím víc neukáže, než těch 60 snímků za sekundu třeba. Jo, takže samozřejmě někdo má televizi, která má 100 Hz nebo 150 nebo 200, tak tam potom jo. Asi je dobrý, když si to každý na svém zařízení vyzkouší, jak mu to přijde, jestli tam vidí ten rozdíl, záleží taky na charakteru toho obrazu a dalších věcech. Samozřejmě čím vyšší bude FPS, tím se dostaneme do vyššího datového toku. Ještě taky asi je dobrý zmínit jednu aplikaci, kde se používá vyšší FPS, to je, když chceme dělat s naším videem potom zpomalené záběry, tak samozřejmě potřebuju potom vyšší počet snímků za sekundu, abych je mohl zpomalit a přitom video bylo pořád plynulé. Takže už jsem říkal, že pro plynulé video je potřeba alespoň 25 snímků za sekundu, takže třeba, když jsme chtěli dvakrát zpomalit záběr, tak musíme pořídit video na 50 FPS. Tak ten pojem datový tok, pojďme se na něj podívat trochu blíž. Obvykle se udává v kilobitech za sekundu. Chtěl bych vás poprosit, abyste nezaměňovali pojmy bity a byty. Vy už byste měli vědět, že byte se skládá z 8 bitů, neboli z 8 nul a jedniček, značí se velkým B. A velmi často tyhle ty pojmy lidé i odborníci zaměňují. Nicméně víte, že 8x nebo vlastně je to vlastně osminásobný rozdíl, takže když řeknete, že máte rychlost připojení 20 megabitů nebo 20 megabajtů, tak je to opravdu sakra velký rozdíl, konkrétně 800%, takže prosím pozor na to. Tak tady jsem měl nějakou otázečku, jaký datový tok by mělo video, kdyby jsme předpokládali, že bude složené například z obrázků ve formátu JPEG, kde už víte, že se u nich používá nějaká komprese ztrátová, tak samozřejmě u toho videa se ta komprese používá taky u těch jednotlivých snímků. Nicméně i kdyby ta komprese byla taková, tak víte, že ty jednotlivé obrázky by mohly mít třeba okolo stovek kilobajtů velikost, tak když bychom si vzali tu modelovou situaci, že jeden obrázek by měl 300 kilobajtů, tak potom bychom se dostali na datový tok 60 megabit za sekundu, což je opravdu už hodně a hodně by to zatěžovalo naše výpočetní prostředky. Takže, no nebo někdo takovéhle toky dneska už používá a jeho hardware to dokáže zpracovat, nicméně samozřejmě bez té komprese bychom se dostávali na obrovské datové toky a obrovské kapacitní nároky na uložení těch videosouborů a na jejich přenos například při televizním přenosu DVB. Takže z tohoto důvodu je potřeba použít další kompresi na ten video stream, řekněme.
A ta videokomprese, to jsou nějaké postupy, které jsou poměrně složité. Já bych po vás chtěl, abyste se snažili pochopit a zapamatovat si nejzákladnější dva principy. Takže první z těch principů využívá barevného modelu IUV. Tak vidíte, že nám přibylo krásné jedno téma do maturitní otázky barevné modely. Takže IUV vysvětlím za chvilku. Tam to vlastně stojí, ten princip té komprese spočívá v tom, že člověk vnímá obrazovou kvalitu více na základě jasu než na základě barev. Takže za chvilku se na to podíváme blíže. Druhý princip je pomocí klíčových snímků. Tam se vlastně využívá toho předpokladu, že ve sledu videosnímků často dochází jenom k malým změnám. Většina obrazu zůstává většinou stejná, s výjimkou střihů, tam, kde střihneme a začíná úplně nový záběr, tak samozřejmě tam je ten rozdíl 100%, ale jinak například pokud budeme mít video nějakého rozhovoru, kde vlastně akorát ten člověk sedí a něco říká, tak tam 90% z toho obrazu zůstává furt stejný, což nám umožňuje opravdu obrovské úspory v datovém toku. Tak pojďme se podívat na tyhle ty přístupy ke kompresi ve videu trošku blíže. Takže, jak jsem již zmínil v tomto barevném modelu IUV, převedeme ten obraz RGB, jo, červená, zelená, modrá, tak ho převedeme na jasovou a barevnou část. A to z toho důvodu, že vlastně lidský zrak vnímá tu kvalitu, jak se mu jako subjektivně zdá to video kvalitní, tak to víc vyhodnocuje podle jasu než podle barvy. To prostě nějakým způsobem vědci zjistili. A takže funguje to tak, že se vlastně převede ten barevný model do toho jiné, ten RGB do toho jiného modelu, kterým se teda říká IUV. A pro to uložení těch barevných složek se použije podvzorkování. To znamená, že například tu jasovou složku nechám na Full HD a tu barevnou složku podvzorkuji na jenom HD třeba. A je vyzkoušený, že potom ten člověk bude vnímat tu kvalitu videa téměř stejnou nebo nerozezná ztrátu kvality. Jo, takže to je ten jeden princip, který se využívá. Tady ještě trošku blíže vysvětlen ten barevný model IUV. Někdy se to taky zaměňuje s praktickou realizací pro přenos YCBCR. Takže je to teda vlastně, že vezmu obrázek a tady vidíte, že tohle je ta jasová složka, vlastně teda černobílý obrázek, a tohle jsou ty jeho dvě barevné složky. Možná se pozastavíte nad tím, kde se takový barevný model vzal. Tak prosím vás, původně tento model vznikl, když bylo potřeba nastavit nějaký přenosový systém v době, kdy část trhu měla vlastně černobílou televizi, část trhu barevnou, tak aby se vlastně zachovala ta kompatibilita s těmi černobílými televizemi. Tak vymysleli tenkrát inženýři tento matematický barevný model, který teda se na toto dá s úspěchem použít a do dneška se používá ke kompresi ve videu. Takže to je jeden přístup. Druhý přístup jsem nazval klíčové a rozdílové snímky. Tam tedy využíváme toho principu, že snímky, které jdou po sobě ve videu, jsou si často podobné. Takže tento přístup teda funguje tak, že neukládá vlastně všechny ty obrázky celé, ale přenáší takzvané klíčové a rozdílové snímky. Takže ten klíčový snímek, takzvaný e-frame, ten se použije například po střihu nebo vždycky za nějakou dobu videa, kdy teda přenáším úplně celý videosnímek. A tady vidíte, že tyhle ty obrázky v tom videu, kdy tady jede Pac-Man, tak jestli ho teda ještě znáte, tuhle tu starou gamesu, tak vlastně tady v tomhletom krátkém videjku se vlastně mění jenom poloha těchto modrých teček, řekněme, nebo modrých koleček, takže se přenáší vlastně jenom tahle ta část obrazu a ještě se to dá dělat takovým stylem, že vlastně se přenáší jenom údaje o změně pozice tohoto celého bloku s těma kuličkama. Jo? Takže tam dochází k obrovským úsporám datového toku. Jo? Že tam je úplně obrovský rozdíl v tom, jestli to video byste uložili bez této komprese nebo s ní.
Takže to jsou dva přístupy ke kompresi ve videu. Doufám, že jste trochu pochopili ten princip. Tyto postupy jsou detailně popsané v takzvaných kompresních standardech, které taky se na nich podílí tato komise MPEG, Motion Pictures Expert Group a mnoho dalších firm a organizací. Takže v těchto standardech je přesně popsáno, jakým způsobem se ta komprese provádí, aby bylo možné vlastně jak pro výrobce kamer a dalších zařízení a televizí a tak dále, aby vlastně bylo možné ten video, například video vysílání, správně dekodovat a správně zobrazit, tak je to vlastně přesně popsané v těchto normách. Takže nejznámější jsou asi tyhle ty kompresní standardy řady MPEG, MPEG 2, MPEG 4 a jich samozřejmě více, ale tohle jsou takové asi nejpoužívanější. Tak teď už se můžeme podívat na to, jak vlastně funguje teda vytvoření videa. Takže pokud bychom to video vytvářeli kamerou, tak to funguje tak, že ta obrázka vlastně nafotí 25 snímků na sekundu videa třeba a potom je tam nějaký zařízení, kterému se říká videokodér, jo, nějaký vlastně program, který sestaví ten video stream, provede tu videokompresi. Pak samozřejmě to samé se musí udělat pro zvuk, kde se taky dělá komprese a sestaví se audio stream a z toho je potom sestaven videosoubor, kterýmu se teda říká videokontejner. Když jsme se bavili o tom, že vytvořím video tím, že ho edituju v nějakém editoru videa, kde samozřejmě můžu vytvořit i vygenerovat nějaké, já nevím, barevné pozadí a další věci, tak vlastně na časové ose toho videoeditoru mám ty jednotlivé videosnímky, které si můžu samozřejmě přehrát, mám tam videostopy a při exportu, kterému se říká renderování, dojde zase k zakódování těchto jednotlivých streamů a sestavení videosouboru. Takže tam ta věc, která se stará o ten export, tak té se říká kodér. Tak pokud bychom se chtěli bavit o přehrání videosouboru, které už máme teda vytvořené, tak máme nějaký videokontejner, který se teda skládá z těch různých streamů. Například to může být MP4, MOV, AVI, VMV, MKV, MTS, spoustu dalších. A potom teda potřebuju z toho dostat jednotlivé streamy této části, která se stará o ten rozklad těch jednotlivých streamů, se říká splitter. Rozdělí ty jednotlivé streamy z toho videokontejneru a potom je předá příslušným dekodérům, tedy zařízením, které se postarají o to vykreslení na displeji a o přehrání zvukové stopy. Tady vidíte blokové schéma, takže tady vidíte třeba nějaký videokontejner ve formátu MKV, který teda přivedu na splitter. V tom splitteru jsem teda rozložil na videostream a vidím tady anglické audio a české titulky. Tak teďko to audio tady připojím na audio dekodér, který to tedy provede dekompresi toho audio streamu a předá to zařízení pro přehrání zvuku. Vidíte, že tady ještě musí být nějaké časové zpoždění, protože to dekodování toho audia je mnohem rychlejší než dekodování toho videa, takže aby to spolu bylo přehrávané vlastně synchronně. A tady tomu videodekodéru předáme nejenom to video, ale předáme mu i titulky, pokud je budeme přehrávat, takže vybereme jedny z titulků, pokud by jich tam bylo víc. A ten dekodér to už předá výstupnímu videových kreslovači, tedy třeba grafické kartě, která se postará o to vykreslení těch jednotlivých obrázků. Tak teďko doufám, že jste pochopili ten princip vytvoření a přehrátí videa. Dále tady mám vypsané některé typy kontejnerů, takže tady zastaralý kontejner AVI, který je velice, velice známý a občas do něj někdo z nostalgie renderuje nějaká videa. Nicméně ten kontejner už má problémy s novými kompresními standardy a s více kanálovým zvukem a další věci, takže již je samozřejmě na ústupu. Kontejner VOP, který možná pamětníci z vašich řad někdy si pouštěli DVDčko a kdo jste někdy zkoušel dát DVDčko do počítače, tak jste zjistili, že se tam právě ukazuje
něco s tímhletím VOB, nebo taky MOV tam někdy bývá. A to je ještě z rodiny kompresních standardů MPEG-2. Také se to používalo pro starší typ digitálního televizního přenosu DVB. Dneska už víte, že už je poměrně zaběhlý standard DVB-2. Tady byl problém s časovým posouváním, jo? Že víte, kdo jste se někdy pokoušel DVDčko přetočit na nějaký čas, řekněme, tak že s tím byly trochu problémy, tak to bylo způsobené tímto kompresním standardem, který to moc dobře nepodporoval. Tak velice používaný kontejner MP4, takže tam jsou používané kompresní standardy normy MP4, už tam velice dobře funguje ta komprese, je velice efektivní, takže dokážeme ušetřit datový tok. Kódování a dekodování může být výpočetně náročné, nicméně s dnešními stroji už to není takový problém. Nicméně samozřejmě dříve se třeba dělalo, že když jste chtěli střihat nějaké video, tak jste si ho třeba převedli do nějaké jiné komprese, která není tak náročná, vlastně, protože tam musíte furt při přehrávání musíte furt dělat to dekodování, což často při tom videu způsobovalo nějaké jako zasekávání při tom přehrávání, což může způsobovat problémy obzvlášť při nějakém jako jemném videoeditu. Takže tohoto se dříve dělalo, nicméně dneska většinou už na to ty stroje stačí, aby to dokázali plynule přehrát. Tak další kontejner MKV, kterému se říká Matroška, open source kontejner, který podporuje i 3D video, velice rozšířený. Jo, takže jenom tady shrnutý koder. Koder je tedy nějaký, řekněme třeba program, který provede kompresi videostreamků a vytvoří z nich videostream, vlastně zkomprimovaný. A dekoder dělá vlastně přesně opak, takže vezme videostream a dokáže z ní vlastně dostat jednotlivé snímky a předat vykreslení příslušnému zařízení. Tyto dvě zařízení bývají často samozřejmě spojena do jednoho nějakého, řekněme, programu, kterému se říká kodek, takže vidíte, že to slovo vzniklo smícháním slov encoder a dekoder, takže kodek. Ten teda umožňuje jak ten převod do video nebo audio streamu, tak zpátky. Videokodeky nejrozšířenější je asi ten H264 nebo MPEG-4, který se právě používá u toho kontejneru MP4. Dneska se již používá také tento kodek H265, známý jako High Efficiency Video Coding nebo HEVC, kde je ještě zase dvojnásobná úspora datového toku oproti starší 264, který se používá u dnešních standardů pro přenos televizního vysílání DVB-2. Tak tady zmíním jenom ještě jednu věc, která se používala pro snížení datového toku dříve, takzvané prokládání. Na některých kamerách, například Sony, tuto možnost stále najdete, tak jenom proto na to upozorním. Jedná se vlastně o rozdělení snímků na takzvané půlsnímky, kde v jednom půlsnímku zachovám pouze liché řádky a ve druhém pouze sudé. Samozřejmě uspořím trochu datový tok, nicméně ta kvalita videa dostává docela zabrat tímto zásahem, takže doporučuji určitě vždycky, když pořizujete video, tak vždycky pořizovat v nejvyšší možné kvalitě. Samozřejmě záleží potom na videu ve 4K, pokud máte kapacity pro stříhání a zobrazování takového videa. Jinak takový standard je zatím Full HD, nicméně dneska už každá profesionální kamera nabízí i 4K, takže budoucnost je jasná. Takhle to vypadá prakticky. Možná jste si někdy všimli někdo takového hřebenu při přehrávání nějakého videa, třeba v programu VLC. Dá se tam zapnout odstranění prokládání, které tento efekt zmírní. Tak dále tady mám 3D video a zařízení pro virtuální realitu. Tohleto prosím vás nechám na vaší libovůli, jestli se tomu budete chtít povinovat a jestli o tom budete mluvit o maturity, není to povinná část. Takže to si projdou případně zájemci. Já vám děkuju za pozornost a zdravím vás.